tyhle dva největší sponzory jsme tady zatleskali. Já vím, že to je nudný, ale je to hlavně důležitý pro další ročník. Tak a teď už přijde na to krásné 8. místo. Tady je dobrý to, že všichni se vešli do desítky. Kdo ti fotí ti někdo? Se vůbec jako v té kvalifikaci pro bojo nejsem. Takže na 8. místě začínající mužstvo vlastně poprvé v tomto ročníku Krasojov. Nemáš? Ale rozdělím to, dej jim to popiju, když už tam přišli. Takže vidíte to nadšení, takže letos to je tak oťukali a příště to bude určitě lepší. Ale my jim děkujeme, že se zúčastnili. Myslím, že zastupovali loňský doktory. Na 7. místě se umístil Hrálec. Loňský vítěz, je tady ještě zástupce. Děkujeme, my mu gratulujeme za krásný 7. místo. Na 6. místě se umístil Ventil Vypuštěný. Takže vlastně Bčko místního Kalhova. Takže gratulujeme k 6. místu. Na 5. místě, těsně před semifinálem, zůstal Větr Jeníkov. Takže Toník to tady převezme za Větr Jeníkov. Děkujeme a blahopřejem. Kdo to říkal? Na 4. místě se umístila policie. Policie nám už asi odjela. Jela pokutovat, aby co špatně parkujou. Takže my se jim budeme snažit to předat. No a už je tady Bedná. Na krásném 3. místě se umístil letos vlastně taky mužstvo, který tady byl úplně poprvé, a je to Alkoholik. Takže to byl protest pro nováčka, který se umístil na 3. místě. A po krásném finále se na 2. místě umístil Ježek. Takže to, co nám dali, si zase odvezou. Takže blahopřejem a děkujem. No nemám ten foťák. No a slavnostní fanfáry, protože na 1. místě se po x letech umístil místní Kalhov. Soudek Iva, který nám věnoval Ježek. Tak ho všechno naše! Fanatická, díra nadmagická, tvá čarodějná, síla tak tajemná, tvá fanatická, díra nadmagická, polibkem vše začíná, na kříži to končí. V ráji byla stvořena, teď v zahradách se loučí.
Povídat.